Dobrá den, já vás vítala u dalšího dílu Vaření z Liu a dneska tu byla Ferda. Ahoj. Ahoj, Liu, měl bys chvilku? Hele, my tady něco natáčíme, šlo by to jindy? No tak to je skvělý, to já tady zůstanu, protože ten tvůj minulý recept slavil veliký úspěchy. Počkej, ale tohle toto je můj recept, to je recept pro mě, rozumíš? No, tak to budem dva, no, v čem je problém, no? Problém je v tom, že já to chci jako překvapení. No, tak si překvapuj, ale o co jde? O co jde? Všichni víme, že jsi slepičí prdelka, když vejdeš do hospody, tak všichni stichnou, rozumíš? No, co jsem kdy vyžvanil, kdy co? No všechno, jsi slepičí prdel prostě. Cože jsem? Co jsi to řekl? Slepičí prdel. Zopakuj to. Klidně to zopakuj, jsi slepičí prdel prostě. Dost. Já to končím. Střihněte si, hned. No tak je milý to, Ferdo, ahoj. Tak to ti děkuju. Slepičí prdelka. Tak dneska tady máme Láďu a uvaříme si letní závitky. Snad jarní, ne? Ne, letní, ty se nesmažej. Aha. Ty mi tady překrájí ty krevety podélně, jo, takhle hezky. Jo. A prosím tě, pak mi tady ještě nůžkama nastříhej tady ty nudle, jo. Mhm, jasně. Vajíčka si rozklepneme do misky, rozkvedláme. Tak. Máslo máme rozpálený, teďka tam nalejeme ty vejce. Ale podívej, parádní omeleta. A čumíš? Trošku tenká, ne? Taková. Ale to je totiž japonská. Aha. Ale prosím tě, překrojím ji na půl. A hodně na tenko. A pak na nudličky. Úplně na nudličky. No vidíš, tak kráč bys uměl. Super. A teďkon už to můžeme dávat dohromady. No tak začneme tím, že se namočíme rýžový papír. Jenom takhle chce, úplně jenom málo. No takhle krátce, víš, jenom by ti to změklo. A začneme třeba nudlema, jo? Jsem trošku nudliček. Tak. Tam dáme krevetky. Aby byl hezky vidět, víš, takhle dáme. Uhledně uskládnit. Takhle hezky. A teď už to můžeme dávat zeleninu, třeba okurku. Jo, přeměřeně. Jo. Jasně. Jarní cibulku. Mrkev. Tak trošičku jenom. A pak, když jsme si dělali tu omeletu, tak je tu omeletu, že jo? Na co ta omeleta tady je, když jsem ji nakrájel, že jo? Můžeš tam dát třeba salátek ještě. Dokonce. Dívej, jo, třeba půl. Salátku takhle, jo. Tak. A pak tady máme různý výhonky, třeba fazolový, ale můžeš dát třeba i mungo, nebo takovýho. Dáš to tam. Trošku bylinek, koriandr, thajská bazalka. Stačí malinko. Víš, jenom tak, aby to hezky vonilo. No, a teď to zamotáš. Jo, to ukáž. Ty jsi jiný motal? No, já jsem motal maximálně španěláky. No. Dám. Španělá. A je to? Super. Ale tak si prohodíme a zkusí si to ty. Jasně. Rýžový papír namočíme, ale jenom opatrně, lehce, jo. Dáme nejdřív tyhle ty nudle. Ty jsi dělal krevety, tak já dám taky takhle. Víte, teda okurku. Okurek, jak říkají na Moravě. Cibulku. To jsi tam dával taky, ne? Mrkvičku, kvůli barvě. A omeletu. A správně, a omeletu. Jo, ještě bylinky. Thajskou bazalku, trošku koriandru. A zabalíme to jako španěláka, takhle. A je to. Dobrý, Vláďo, dobrý, no. No tak. Děkuji. No, prvák, fuč, na učňáku, no. Ale dej si ještě rok trénink a uvidíš, že to bude dobrý. Děkuji. A vy se podívejte na můj videoblog. Pravidlo číslo 1. Nikdy nic neodmítat. To znamená, veškeré občerstvení, pití, všechno musíte pokorně vzít a sníst. To znamená například brouky, psy, kočky, všechno v pohodě, všechno sněste. Pravidlo číslo 2. Vždy musíte dbát na to, abyste při návštěvě se starali především o rodiče a aby měli pořád plné skleničky a misky. A i když jste návštěva, tak je důležitý pořád nabízet pomoc. No, nechcete pomoct tamhle v kuchyni, nechcete nalejt čaj, pořád se ptát a pořád se starat. A nezapomeňte, že pokaždé, když něco podáváte rodičům, vždy oběma rukama. Je to symbol úcty. Prosím, tatínku. Pravidlo číslo 3. Nejdůležitější je, abyste byli za všech okolností slušní, úctiví a pokorní. Pravidlo číslo 4. No a hlavně musíte být připraveni na to, že se vás rodiče budou ptát, co děláte. Takže je hrozně důležitý mít nějakou slušnou práci. Nejlépe nějaký podnikání. Hlavně něco jako herec nebo něco takového. A pravidlo číslo 5.
Žádné zbytečné tělesné kontakty, jako je třeba muchlování, sahání na zadek nebo kamkoliv jinam. No, žádný pusinkování, hlavně žádný takový ten petting. Já se s váma moc sloučila a dívala se i příště. Budeme dělat bíčí penis a plasečí uši. No, tak to se moc těším, to může být dobrý. To počítám. Dobrou chuť.